Ahoj Pařeni, zdraví vás Ruda z Pařenskýho ráje. Vítám vás u druhého gameplay z Resident Evil Village ve VR-ku přes novej headset PlayStation VR 2. Tak. Máme to hezky rozehraný, už jsme se dostali do vesnice. Na hřbitov tam někam. Máme zbraně a zkusíme to tam vyčistit a dostat se až na zámek. Já doufám, že v tomto druhém streamu už se do toho zámku dostaneme. Je to teda fakt síla, ta hra. Ona je síla i bez VR, a s VRkem to je mega. Ale líbí se mi to, je to pěkný. No, dáme si intro a pak vám řeknu zbytek. Tak jo, ahoj, hezký večer vám všem přeju, pěknou sobotu. A vidím tady Romana, Lucku, Pavla, Jirku, Lumíra, Martina, Mariase, Gamera Mirase, Diega, Františka a další. Zkoušejte své štěstí, já vám nastavím generování paskojnů, zároveň to samozřejmě funguje i na češtiny. Mě furt píšete do mailu, abych jim poslal češtinu, já je nenosím po kapsách ty češtiny. Ty češtiny se aktivují tímto systémem pouze na živém streamu. Bez živého streamu to taky nefunguje. No, já to mám jenom vložený sem a já to po kapsách nenosím. Takže teďkon to bude fungovat i těm na Twitchi. Jo. Těm to funguje automaticky. Tak. No. Takže stahujte naše komunitní češtiny. Jsme rádi, že jste se přišli na nás podívat, jak jsme dobře vykrmený, nebo respektive já. Mě v Motole dobře chutná totiž. Se těším zase v pondělí do práce. Takže řeknete si divnej, to vole. Máš víkend a těšíš se v pondělí do práce. Ano, já se těším v pondělí do práce. No, už se nemůžu dočkat. Já do práce chodím rád totiž. Zejména na 12. hodinu. Tak. Kolotoč. Mám zatočit a pak se podívat, kdo vyhrál. To než padne ten kolotoč. Vykřičník ahoj, když napíšete do chatu, tak můžete vyhrát 10, 20 nebo 50 paskojnů. A pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít i kolotoč, kde vám můžu vytočit až 500 paskojnů. Paskojn je virtuální měna, generuje se tu i zdarma sledováním živého streamu na YouTube. Za paskojny můžete vyvolávat interakce do tohoto streamu na webu Pařanského ráje jsou vypsány klikem na paskojn. Můžete si pořídit stream na přání i merch. To je taky za paskojn. No. Stav paskonu zjistíte příkazem do chatu vykřičník, mám to tu rád. Píše se to dohromady, bez čárky. Mám to tu rád. Jo? Ještě něco. Na konci tohoto streamu budete moci hodnotit a hlasovat. Dáme potom této hře razítku a známku. Ohodnotíme ji. Češtiny. Jestli chcete stavovat češtiny, napište do chatu vykřičník cestiny nebo cestina bez háčku dohromady s vykřičníkem. Zjistíte si, jaký to je příkaz. Vyberete si češtinu, napíšete to tam. Třeba na Red Dead Redemption 2 je vykřičník RDR2.cz. Vždycky je tam vykřičník, zkrátka té hry a CZ. Ale nedoporučuji vám ji teď stahovat, protože zítra vyjde nová verze. Jo? Tak přijďte zítra. Kolik hodin to bude? Já vám rovnou řeknu plán zítřejších streamů. V 17 hodin bude první stream, 2,5 hodiny to bude mít do 7:30. A od 20 hodin do 11:30 bude druhý stream, Red Dead Redemption 2. Jo? S novou češtinou. Velice pokročilou. Tak. A Roman je první výherce. Roman vyhrá, Romane, to je super. To ti budu točit snad poprvé tím kolotočem. Díky, že jste to napsali, jste hodně. Ježi, co to je? To jsem nechtěl. To mám na retro. No retro, no. Kdy je mu konec? Já se zase k retru vrátím. Pondělí bude. No sice to je z roku 2012, tak to je jenom 11 let stará hra. Tak to ani do retra nemůžu dát. To je ještě novinka skoro. Max Payne 3. To budu streamovat na tenhle kanál. No a v úterý dáme Diabla a to taky budu streamovat se. Až ten další týden bude.
Pařanský raj retro, mám ještě jeden kanál. Ten chřadne teďko, ale trošku. Bankrot, ty vole. Ne, je to dobrý. Romane, to bych ti nepřál. Roman dostává 20 paskojnů. Já ti gratuluju. Paskojně připisuju. 20 taky dobrá. Nemám tam magnet, není to žádný uměle vyvolaný. Občas tam i 500 umí padnout. Ale je to opravdu náhodný. Tak. Takže Roman bude mít 62 tisíc 101 paskojnů. To se 80 nebo 101. To je pěkný. Jo, a ten merch, nesmím zapomněl. Příští týden ti ho pošlu. Jo, máš to tak. Bankrot. Nebyl bankrot, Romane. To bych ti nepřál. Tak já jdu do VR-ka. Vám se to za chvíli zapne ten obraz. Samozřejmě vám ho musím přepnout. Ale to se mi, to už je pár let zpátky. Když jsem streamal Mafii jedničku, tak jsem to zapomněl přepnout a všichni měli tenhle obraz. A já to neviděl. To se mi to tam, to jsem streamoval z jednoho počítače. Neměl jsem dva. Neměl jsem náhled na OBS vůbec. Půl hodiny jsem hrál a všichni koukali jenom takhle, jo. Já jsem jako měl, myslím, že na Gamepadu to bylo. Jo, a teď, ty vole, ty vole. A to všichni viděli jaké obrazovku, jo, pozadí. A mě, ty vole, tak koukali. Bostuda, ty vole. Pak druhý den jsem dělal opravný stream, ty vole. Pak jsem najednou zjistil, že oni to neví. Jak dlouho jste to neviděli? Jak dlouho? Doufám, že minuta to byla. Rudo, půl hodiny už koukáme jenom na tebe, ty vole. No, to byly ty těžké začátky. Tak. Já bych to měl tady zapnout přes tohle. Dobrý, už máte v obraz, je to dobré. Tak, musíte si umět udělat komfortní zónu. A odkašle se hezky z plných plic. Za mnou je špatný název. Co mám špatnýho? Kde je špatný název? Co tam bylo? Tam nebyl Resident Evil? 4. Ty vole. No to máš pravdu, ty vole. To nás teprve čeká. To bude později. Já to opravím. No, George, všimli jste si, pro za mě Resident Evil jako Resident Evil, ale to ne, to je Village, to. Já to mám. No a jste všímavý, to jste hodný, no. To děkuji, to. Tak abyste se neříkali, ty vole, Ruda už hraje 4, ty vole, to se hnali, to ještě nevyšlo. Zase nějaký ten jeho ten, ty vole. Distributor, ty vole. Mu to zase nacpal. Vždyť je na to embargo. Ne, hraju tohle. Tohle. Jo? Dobrý. Tak. Díky. Tak, to jsme si uložili. A pusli pozici. Jo, to jsem... Jo, tady jsme skončili. My jsme vešli dovnitř, tady nás nějaký pohostili lidi, nebyli moc příjemný, že tady mají hosty, který hladový krk navíc. Já si jdu sníst ten guláše, který uvařili asi. Ještě se kouknu na papír. To se čili tady se dá skrčit přece, takhle. Pak se to dá vzít. Co tam je napsané?
třeba. Jdem dál. No, chtělo by to novou omítku teda. Come inside, the others are waiting. Tak co bude večeře? Koukám, že nejsem vítaný asi. Já jsem přišel jenom na guláš. Dobré. Stačí bramborovej, nemusíte ho vyzít. Nebo když tak, jestli máte s kredlíkama hovězí, tak 7 kredlíků. Je tam někdo nemocný asi, tam leží někdo. Možná umře. You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing and expect to be all safe? There is no safe! Tady není prej žádný útočiště, ty vole, bastardi. Alkoholik, ty vole. My jsme se přišli zachránit, tak jsme mysleli, že tady je teplo. Máte krp aspoň, venku je zima. Já to přežiju, že nebudu mít guláš dneska. Ona mu říká, aby nechlastal, ty vole. Že tady jsou v bezpečí. Že nebezpečím jako rád on tě s tím svým chlastem. No, monstra jsou venku, no. Oni přijdou. Kde je tvůj to manžel? On je tam. Kde? To je ten alkoholik? Co se nám je, tohle? Yes, yes, that's it. He went to fetch help. Let us pray for him, for all of us. Good idea. Come, gather. Co přijde dělat zase tohle? To budeme vyvolávat ducha nebo co? Tohle. Great ones. Nic se nám nestane. Musíme držet pospolu. My to dokážeme, porazíme tu temnotu. Ano. Ať se má Jehova co nejlíp. Ano. Boží mlýny nemelou nadarmo. Posvěť se strážná věži. Dobrý. Come help me, Elena, please. That prayer. I've heard it before. There was an old woman near the graveyard. Děkuju. Kafíčko. There is wisdom in her devotion though. And I hope it protected her as it shall protect us. Ten se smí jak psychouš, ty vole. Ježišmarja. Ty to tady zapálí celý byt, ne? To vole, uhažte to, ty psychouš. Ty vole, on je zabil. Je to debil. Ty vole, co dělá? Ježišmarja, ty psychouš. Co mám udělat, ty vole? Zastřelit ho. Vytáhni mouchačku. Ty vole, teď všechno uhoří. Oni se žere ještě, ne? To víš, jo? Nech mě bejt. Ty vole. U mě hryže. Jdi pryč. Ty vole. Zastřel ho. Vytáhni tu bokočku. Heleno, kde jsi? Zabij. Brokovnici, to je ono, ty vole. To byl tvůj tatínek? Jenom pro otázku. To byl tatínek. Tak si najdeš jiného. Ča. Nějakýho adoptuje.
Elena, no. Tam nechoď, Elenko, nechoď, tam to hoří. Tati, papa už není. No. Tak, zavřeme. Jsi v pohodě. Řekni si, jestli ti to jenom zdálo. Víš, nesmíš to tak prožívat. To je dobrý. To zvládneš. Tak. Já zkontroluji stav streamu. Jestli je všechno v poho. Běží mi stream na Twitch? Asi jo. Běží, běží. Co píšete? Rudík se bojí zasvětit tu hru? My ani tý moc toho nevidíme. Co za... Co je? Ta hra je moc tmavá? Zesvětlit. Ne zasvětit. Ale já vám ji zesvětlím teda. Máte to moc tmavý. Vyřešíme. Já už jsem si minule všiml, že to vlastně bylo dost tmavý. Řeknete mi, jestli je to lepší, jo? Uděláme... Jdeme já. Tak, zkusím tohle. By mohlo pomoct. Jo? Jo, napsal si zesvětli. No, jak přes tu VR, přes tu kameru, tak to vidím blbě. Tohle. Jsem myslel, že ji chceš posvětit nějak. Tohle. Svěcenou vodu a ty tak. A teď to buď v pořádku. Tak snad už to bude dobrý. Dejte echo, jo? Stop. Synchronizuju. Potřebuju z toho zpátky, tady. Tak co? Jaký to je teď? Řekněte, je to dosvětlý? Já zkusím takhle jako nakouknout. A myslím, že je to lepší teda. Mezi náma. Že je to lepší? Rudo, hraj, ať dojdeš aspoň do hradu. Jo, tak musíme to skorigovat, tu světlost. Je to lepší? Tady mistr Jojo má problém s titulky v Hogwarts. Vidím tam místo některých titulků různé čísla a znaky. Fakt jo. No mě už jeden pařan psal, já nevím. Já si na to udělám hlasovačku, ať to teda opraví náš editor. Je možný, že tam, ať si projede, kontroluje ty verze. A zkus tam dát tu verzi starší, tu 6. Zdravím pařana. Jestli s tou 0.6, teď je 0.7, že jo? To dělá taky. No otestujte nám to. A zkusíme zjistit, kde má chybu. Je možný, že při té editaci se tam něco stalo. Jo? Každopádně u šestky jste si nestěžovali, ale u sedmičky to hodně opravil, ale někdy to znáte. To je i normálně, když vyjde update, tak rozbije ty předchozí. Jo? Takže tak. Uvidíme, kolika lidem to dělá, no. Je to vtipný, já to mám stále stejné. Furt to máte stejný? To je možný. A tady zkusím ještě něco poštelovat. Já myslím, že je to světlejší. To ještě tady zkusím. Musíme tady. Že se to světlo dělá? Takhle to snad nechcete. Takhle. Co ten kontrast? No, by se mohli zvednout ten kontrast. Takhle, tohle. Aby to nebylo zase úplně, to je zase, to není ono, to musí být trošku to.
Zkusím. A s vámi dám výchozí. Dám 160, vrátím barvy, jak to mělo být. V tom VR budu muset mít nastavený asi trošku jinak než v těch hrách. No. Myslím si, že takhle bych to nechal. Teď. Jak to je teď? No, hele. No, možná, že to máte moc teď. A kdyby se to ještě malinko smavili, teda. No, to je moc, no. 150 tam nechám. Takhle mi to přijde fajn. No, nechám to takhle, ale myslím si, že je to dobrý. Jo? U mě je to dobrý, vidím líp už, no? Tak jo. Myslím stejný, že jsem viděl i předtím tím, v pohodě, jako. Je to lepší, určitě je to lepší. Necháme to takhle. Tak, budeme pokračovat. Chudá holka brečí, přišel o tatínka. Chci mi trošku uklidnit. Bude dobrý. Pojedeme autem, pojď, pojedem. Potřebuji klíč, ale já nemám klíč. Toho. Nevíš, kde je klíč? Musíme najít klíč od auta. Chci raději připravit bouchačku, jde mi náhodou. Mám to natáhlý? To natáhnu. Budeme hledat klíč. Co tam píše? Keyring. Needed. Keyring. Key. To jsou prachy schované. Vedem. Jsme naše tajnou schovku. Pivíčko, pane? Jestli je. Pivíčko. Dobrý, stačí, já jsem na dietě. Já nemůžu, já jsem na dietě. Náboje. Že je to lepší? Já myslím, že jo. Tady v tenhle šupík jsme zkoušeli. Heleme se, co tam máme pěkného? Klíče od auta. Slava. No, no, no. Nezničte mi ty klíče. Budu potřebovat. No, dobrý klíč. Co s tím? Já to chci vyskočit. Pivíčko, pane? Jestli je. Dobrý, stačí, já jsem na dietě. Dobře. Já nevím, jak z toho vyskočit. Rudí, já jsem uvařila. Pojď na večeři. Vystydne ti to. Který blázen to děláte, vole? Michal, jo. Jo, vás je víc, Luboš, Roman, co jste se zbláznili? Co je s tím klíčem? Teď? Aha, já to musím rozepřít. Já potřeboval tohle ještě. Tam bylo ještě něco schovaného. Tam nic není. To už je asi všechno. Ale důležité je, že klíč máme a ještě v tom něco bylo. V tom klíči bylo ještě něco. Vezeme do auta. Pojď nasedni, pojedeme. Pěkný auto ty vole. To je Gran Turismo 7, takový vytuněný Lambo.
Tam to startuje, pojď, pojede. Benzín tam je. Pojď, co to je? Pátečku ještě. Tak, evo. No to nevím tohle. Takhle jsem to nepředstavoval, že... Jsi v pořádku, já jsem pohonom. Daleko jsem nedojel teda. Nemáme čas, oheň se rozšiřuje. S autem nikam nedojedu, tohle. Hele, tady jsou schody, půjdeme tudy, to zvládneme, přelezem to, pojď. Pojď, tady máš ručičku. Musíme utíct, tady je všechno dřevěný, to schoří. Pojď. Nesmí se nadýchat toho kouře, to je nebezpečný. To můžeš udusit taky. Pojď, rychle. Tudy nahoru, hele. Tady se nám bude líp dýchat. Pojď, tady máš ruky. Ale tamhle je okno, tam bude dobrý vzduch. Vidíš? Tam půjdem. No, to je ono. Tam jsou monstra, ale říká ve vesnici. Ale tak chci se udusit, tak si vyber. Umřít tady hned, anebo za 5 minut až tě kousnou do krku. Tak to je lepší, až tě kousnou do krku, ne? Tam je krev a smrt, no jo, no, ale tak tady. Ty vole, to je tatínek. Tatínku, dáváš mi souhlas, že si můžu vzít? Já potřebuji mít souhlas otce. Co dřív dělalo, že musel to posvětit, tu svatbu. Podej mi ruku, ty vole. Dej mi ruku, ty vole. Propadnej se za chvíli, dovolně. Ty chceš být s tatínkem, nebuď, ty vole. Neblbni, dej mi ruku, ty vole. Přijdu o manželku. Je ona spadla dolů. Zase jsem sám. To jsem dopadl, teda. No, to je blbý, teda. Tak to abych si zase scháněl nějakou novou. Já jsem myslel, že mi bude dělat tu svíčkovou, to je skrendikec. Bych ti to naučil, jestli neuměla vařit. No. To je smutný, tohle. Tak já budu furt chodit do té závodní jídelny, teda do Motola. Tam vaří dobře. Tak jo, tak jdem. Co? To zvládneš? Na co čumíš? On je naštvaný, no. To je jasně. Chápeme to. Tam už nejdu, tam hoří. Půjdeme pryč. Tudy se skočíme. Tak. Podíváme se na záchod. Jsem z toho všeho strašidelného tak trošku bych potřeboval teda. No, bych potřeboval. A nic. Já mám postrach udělat. Hele, tohle mám, já to zkusím. Jestli to funguje. Tak se takhle, no. Hele, ono to půjde asi. To jsme získali u toho klíče tam. Jak to teď mám? Otočit takhle. Hele, otevřelo se to. Je, já mám ten druhý. To potřebuju, abych se dostal do toho zámku tam. To je pecka. Ježiš, tam se střílí. Bouchačku. Mám to nabitý. Otevřem to. Já slyším, oni jsou za branou. Ty vole. Ty bože. Ježiš. Ono tam někoho odpravilo. Miranda.
Kdo to byl? Vše pryč. Tam nejdu to. Já se jdu podívat se. Stane něco, nech se ptá. Už asi nic. No nic, musíme jít tam k tomu zámku. Doufám, že už je to čistý. Tahle bocha, čo, připravit se. Můžou být kdekoliv. Já to přeskočím. Jak šlo? Takhle, dobrý. Ahoj, pejsku. On kouše! Říkal, že váš pes nekouše. A tohle není můj pes. No, páry, musíte dávat pozor, jestli je to váš nebo není. Slyšíte to? To je zase ta čarodějnice, ty vole. To zase bude smát mi do ksichtu. Cítíš smrt, viď? No, má zase z toho srandu, ty vole. Psychopatka. Čekaj, já tě odpravím, ty vole. To nejde, ty vole. Ježiš, teď by to vystřelo. Babu zabít nemůžu. Co to tady kreslíš? Do bláta. Jaký znak nakreslila? Možná, že je důležitý si ho zapamatovat. To může být nějaký vodítko. Dobrý, budu se to. Vypadá to jako spermie. Trošku tam ve prostředku. Baba myslí zase na nějaký tyhle, že jo? Čuňárny. Tady tohle to asi neotevřu. Tam potřebuji něco mít, no. Tam ne, my to vložíme do toho, já vím, co mám udělat, já vím. Kolik nám tam chybí? Už jenom jedna, no tak to akorát mám. Máme to z krku. Jo, a máme ten šperhák, že bych se ještě otevřel někde. Tady nic, tady nic. A pak tady bylo ještě něco, tady. To asi neoteču. Tam něco je, tam je nějaká část, kterou taky budu potřebovat. To se nedostanu. No nic, to co máme, mám. A to mi bude stačit. To je tohle, to je ten obličej. Tohle. Toho paroháče. Tak a ty to musíme ještě správně otočit. Tak a je to. Teď se nám to otevře brána. Sláva. Jdeme do zámku. Se nám to otevřelo. No tam už vidíme ten zámeček. Já se podívám k vám. Baba Jaga. Wolfenstein. Vlkodláčci, šroubovák. A vy to hodně napíšete, koukám v tom chatu. Jdu kvůli, co podívat, tohle tam nějaké. To vypadá fakt dobře. Tyvo, já mám pocit, že jsem normálně takhle jako nohama po kolena ve vodě. Úplně celé. Já bych chtěl, aby na to fungovalo Skyrim. To bych chtěl hodně teda. Já doufám, že Bethesda na to udělá nějaký update na PlayStation VR 2. To bych jako bylo dost potřebný. To se nebude těžký, ne?
Tyba, tak už jdeme do zámku. To je úplně famózní. Hele, světlo už dobrý, že jo? Zkontroluju. Jo, vidíte to dobře teď. Ahoj, Rudo, máš ještě ten pás na monitorování srdce? Mám, a možná, že bych ho zprovoznil, no. Někde ho tady mám. To by bylo zajímavé. Víš, ale ono to funguje tak, že když máš strach a jsi schovaný, tak naopak ti sníží se ten tep. Nezvýší. Takže to potom máš ještě nižší než normálně. To je jenom, když se jako vystrcovaně běžíš a děláš něco jako rychle, tak se ti tep zvedne, víš. Ale při těch hororových hrách většinou ti ten tep naopak ještě klesne. Takže já nevím, no, jestli by to... Pak bych tam měl tep 40, to to ani nedotáš, to děláš. Zatajíš opět tep. Tu. Tu. A ne, že máš tu, ale spíš to funguje v obráceně, víš. No. Hraješ mrtvýho, v podstatě. No, můžu to zprovoznit, no, by vás to zajímalo, jaký mám tep. Pak tam nějaký kardiolog na to bude koukat, na ten styl a řekne, Rudo, zítra tě čekám v ordinaci. Tohle. Tyba. Ježišmarja. Co to máš za zbraň? To se mi nelíbí teda. Ježiš. Ubližuje. To je Magneton, nebo jak se mu jmenuje, ne? Nebo já nemůžu dejchat. Ježiš, co mi to udělal? On mě svázal. Já jsem jeho otrok. Vězeň. To jsem dopad teda. Mě vleče. Teď nic nevím. Jsem asi omdlel. Jo, teď se setkám s tou rodinou, co? Ty bo, co to je konstrukce? Hlavně mě neoblizuj. Ty krpáč. Je tamhle madam kozata. And I'll put on a show that everybody can enjoy. Ugh, so gauche. What do we care for bread and sisters? The man thinks suffering is a short. Gag, the man's dick is cut off in the castle, blah, blah, blah. I've heard all your arguments. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Heisenberg, the man's fate is in your hands. Mother Miranda, I must protest. Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Give the mortal to me, and I will ensure he is ready. Shut your damn mouth! And don't be a slave! You'll find your food somewhere else. Quiet now, child. Adults are talking. I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's decision. You wouldn't know responsibility if it was well done. Oh, keep glory. One day your head might actually fit your ego. Fight, fight, fight. Don't I get a say in this? Silence! My decision is final. Remember from whence you came. Thank you. Huh. To má zadnici. And gentlemen. Jež. Smáně si mě praštil, to. Je, no, neblbni. Ježiš. Jste se posrali všichni, ne?
vole. Oni mi dali ještě čas na útěk, jo. 4, 3, dělej, skákej to, vole. Na co čekal, ty vole? Běž. Kdo uteče, vyhraje. Oni mají takovou hru. Ty vole, teď si připadám jako v tom filmu Běžící muž, ty vole. Running Man, nebo tak. Vždycky taky mě náskok a pak musí běžet a pak je honili, ty vole. Ježišmarja. Děda. Teď je praští, no, tak končí, ty vole. Už mám krev všude. To je krakonož tohle, ty vole. Proběh mezi nohama, to. Ještě, že jsem malej. To je kluzačka to. Normálně vyhodí do nějaký arény. No já si připadám, jak to Běžící muži. To. Jsem v nějakém bláče. To. Já jsem v bláče. Asi. Nevím kam. Tady. Ty vole, ty bodáky, ty mě zapíchnou, ne? Jo. Ty vole! Aha, už se to propíchlo. Ono jich tam bylo víc. Právě jsi zemřel. Tak budeme pokračovat z tohle místa. Musím být rychlejší. A ty bodáky musím dávat pozor. Máme stejnou sekvenci. Teď už vím, co přijde, že ta držkovka stejně bude. Mezi nohama. A je to hezký klouže, to je hezký. Se připadáme k nějakým tom vodním parku, tam jsou taky skluzavky. A teď musím být rychlej. Ale ono se to snižuje všude, i tady ten strop. Aha. To je blbý, ty vole. Co nejrychleji to. Dobrý, to jsem stihl. Táhneme kudlu. Já nemám kudlu. Ty vole, do prdele. Ty vole, co mám dělat? Ty vole. Já nevím. Mě nic mi napadá. Já chcípnu. Ty vole, tak je po mně. Co jsem měl udělat? No a teď to budu opakovat zase, ty vole. Ty ruce si musím uvolnit asi. Já nevím. Já jsem zazmatkoval. Půjde to pauznout, abych měl být času na přemýšlení. Já to pak zkusím, jestli to jde pauznout. Takhle to pauznout jde, ale to nevidím nic, to bylo. Musíš rychle. Tak, tady mám čas. Tady jsou dvě bedny.
Ale než se to spustí, jakmile skočím dolů, tak už pak není návratu. Co mám udělat? No? Nevidím, že bych tady někam mohl vylít. Schovat se někam? Nevidím. A ty ruce mám svázaný furt. Paření poradí. Běžet, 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 furt běžet. A tady taky maso mlejne. Já bych utekl, že bych mě ani Google nenašel, píše Roman. Máš to moc tmavé a proto není moc vidět, kam jít. Já to vidím dobře. Schovat se do výklenku na žádné stěně. Do výklenku, jo. No. Furt to máte tmavý, nepovídejte, že to máte furt tmavý, tohle. Už je to dobrý, když jsem vám to zesvětlil. Furt to máte tmavý. Máte to akorát, jako. Nepovídejte. Nevymýšlejte si. Rudo, kvůli vám jsem si koupil Red Dead Redemption 2 Ultimate. A kvůli Češi... Ale dobrý, spokojený. A to jsem rád. Blbý by bylo, kdyby jsi to koupil a nešlo ti to. To by si pak mě neměl rád. Ale kde ti to, tak si spokojený. Schovat se do výklenku. Tak jdeme se schovat teda. Já musím najít ten výklenek, ale... Kde je? Však žádnej nevidí někdo. Nevím. No, moc času nemám, musím to zjistit. Tady! To je ono. Sem se mám schovat. Tak to je v pohodě. Už to jede do výklenku. Tak. Jsem schovaný. Já doufám, že mě to zachrání. Ale ono mi to ještě sundá pouta. Ono mě to zachránilo. A jsem volný, konečně mám volné ruce. Dobrý. Fry. No. Ty vole, já jsem dopadl, co? Tří prsták. No. Tady se můžu vzít ty věci už konečně. Prachy. A ještě tady byla jedna bedna. Ta se taky rozbila. Tady. A boje. On to dal. No nakonec jo, teda. Díky, paření poradil. Výklenek. To se mi nelíbí, aby se to zase nespustilo. Ty vole. Mám z toho blbej pocit. Mít nad sebou tohle. To je jak Alcatraz, to by se sem někdo nedostal. No, to je. No. Tak. Jo. Já se ještě tady porozlídnu, než tam půjdu. Tablíčka, hezký červený, no. To je nějaký víno, to vyrábí asi. No jo, to je nějaký vinný sklep. To. Ještě můžu jít tudy potom. To
To asi nikam nepovede. No, to je zavřený. Tak jdeme dovnitř. Kdo to tam je? Tam někdo je. Jo, to je strašák jenom. Nebo mrtvola. Křižovaná na kříž jako Ježíš. Ptáci to ohlodávají. Aha. Asi něco provedli. To mají za trest tohle. To jsou zmrzlí, je celý to. Bouchačku mám, věci, výbavu mám, tak je to dobrý. Ježiš, to je ten klíč. I've been waiting for you, Mr. Winters. How do you know my name? Anyone who is anyone has heard of the likes of you. A hero searching for his daughter. Though I must say, that castle arouses suspicion. Yeah, and so do you. I am but a humble merchant. Here? Oh, forgive my manners. Call me the Duke. Now to business. Weapons, ammunition, healing salves, anything you desire, I can provide. Podívejme se, co máš v obchodě. Oho, now here's something I haven't seen. Teď si můžu koupit nějaké lékárničky a tohle to. Upgrade. Že jo? Jo. Musím čistit to, nemám na to ty prachy. To je drahý. Drahý upgrade. Tady můžu prodávat něco. Tohle můžu prodat. Doufám, že to je jako prodat. Já to dám prodat takhle. Bits and bobs. I see. No, 900, no. A pak si můžu koupit nějakou bouchačku. Tahle jenom za 200. To koupíme, ne? Ty vole. Co jsem to koupil? No doufám, že jsem to koupil, tohle, že jsem nekoupil nějakou polovinu. Myslím, že to mám. Tohle, jo, koupil jsem ji. No a ještě by to chtělo náboje, ale teda. To je s tlumičem asi. Tak asi tyhle, to jsou základní, ne? Ale tyhle jsou zdarma, tak já beru. Aha, ocenit. Tohle si koupím. To nevím. Jo, já musím množství dát. Tak stačí tohle. A tady? To je zadáčo, tak co nejvíc, ne? Ten je nekonečně. Ty vole. Už jenom 15 můžu. A teď už je to za prachy. Počkej, ne, tady ještě mám. Já chci nekonečně tohle. 5. Yes,
I can see why you'd be interested. Co to je zadáčo? Tohle je taky zadáčo. A tohle vezmu taky teda. Všechno, co je zadáčo, chci. Tak to už je vyprodaný. Tohle je zadáčo. Nebo mi dává nějaký věci zadarmo. Šperháček taky chci. No, tak to jsem dobře vykoupil, to je hodný. To on dává vždycky jako akce prvním zákazníkům a pak bude zdražovat. On je jak ten dealer takový, znáte to? Nemyslím drogový, ale všeobecně, takový jsou všichni. Nejdřív vám to dá jako akci a potom víte to. Víte co? Ještě koupím tohle. No tak dobrý, tak teď už by to bylo všechno drahý, to už nechci. Díky. Že jsem vybavený dobře. A teď bych se mohl podívat, co jsem to vlastně koupil. Kde se to vyvolává, to menu. No, dáme si to nějak do nějakého slotu. Teď se můžu vyrobit ještě náboje a tak. Třeba nábojů to mám teda. Fotka, tak chcem. Tady si to přizadím. Počkej, ne. To už mám přiřazenou, tuhle zbraň. To mám jako tady. To mám nad tou obyčejnou bouchačkou, mám tuhle. A tady mám co? Tady nemám nic, co tam bude? No, tak musím zjistit, jak se vytahuje. Dobrý. To je ta velká. Jo, tady. Musíte si to vzít, tohle je ve spod. A pak tady máte takhle. Tu máte tady, jako pejš. To je ona, ale s laserovým. A teď jak se to tam... To se musí taky natáhnout. No, takhle. To je do jedné ruky. To je pěkný. Za ty prachy. Že jo, zkoušíme to. Bych si to rád teď uložil někde. Doufám, že tady bude psací stroj. Potřeba psací stroj. Těžka se otvírá ty dveře. Ale vidím tady psací stroj. Je to, není to psací stroj. Tohle se dá rozbít? Asi nedá. Zkusím na to. Píchnu tě. Já to musím se vždycky skrčit, protože z téhle vejšky to se jako, no, taky se to dá. Musím se hodně buď skrčit tak, nebo tak. To jsou sestry tři. Hezký, sluším to. Byla Cassandra a Daniela. Kočany. To vypadá normálně, jak fakt, když koukáte na nějaký obraz v tom VR. Úplně to vypadá dobře. No to je úplně. To se kocháte nad tím obrazem. Normálně by vám to jako ani nezajímalo. Takže to berete jako umělecké dílo. Tady něco je. Ale já to rozbiju. To nejde.
Zde. A co si říká, to musí. Prašule. Převalili jsme si výtah, pojď a to. To se nebude fungovat. Co to zkusíme? Víckrát pomačkat. Hm? Co to tam je z toho? Jste to tam? Co tam svítí? Co mi nelíbí? Bliká to? Nemám tam střelit? Je divný to. To je nějaký tlačítko teda. Já tam střelím normálně. Mám takový podezření. Už je to dobrý. Už to nebliká. Tam bylo takový jako tlačítko. Už je to dobrý. Teď to zkusíme ještě jednou zmáčknout, třeba to bude fungovat, že to dělalo ono. Co já vím. Nic. Furt nic. Počkej, ono to spadlo na zem, já to ustřelil. Co jsem to sebral? To byl nějaký diamant, nebo co? Ale sebral jsem to. Třeba to mám někam vložit. Třeba mezi ně. Je tam nějaký místečko. Třeba do prstenu. Nakresleného. To vypadalo takový jako kousek diamantu. Někam se to musí vložit. Co myslím? Co tam píšou? Počkej, můžeme jít tudy. To půjdeme tudy. Tady vynese dolů, nebo tam to. Já si to chci uložit někde. Ježišmarja. To mě dozval. Tady. Tady si to můžu uložit. Sláva. Tak já si to nejdřív uložím. Parádička. A teď už konečně můžu v klidu si to tady prohlížet. Bez strachu. Ty vole. To se lékl. Chce mi podívat na vás. Máme hodin, všechny jdou spát už. V místnosti s výtahem je krystal fragment, třeba do toho střelit. Přišel jsem na tom. Ano, střelil. Přečtu ti pohádku o spalé mrkvi. Nemůže usnout, tak chce pohádku. Kolik je hodin, že už jdete spát? No, já to nevidím, ty své hodiny, to nemusím tak nejít. No, musím natočit ještě. 11:10 teprve, to je málo hodin. Vy nic nevydržíte. To asi nepůjde.
To je nějaký nápis. A to neotevřu samozřejmě. Co to tady lítá? Mouchy? Jo, dobře ty. Dobře si to udělal. Mám tě rád. Jsi jako můj syn. Ježišmar. Ježišmarje. Pojď tady byl. Vy jste se dlouho nekoupali asi. Lítají kolem vás mouchy. A, co děláš? To bolí. Pozor, pomoc, znásilnění, já nechci. Ty vole, jsem netušil, že takhle dopadnu. Mother, I bring you fresh prey. Počkej, máma si mě vychutná jejich, ta mě zasedne, já udusí mě. Ty vole. Let's take a look at him. Ježišmarja. Well, Ethan Winters. Holky, já teď zrovna na to moc chuť nemám. Někdy příště, hele, já nejsem ve formě, já jsem pil, já mě by to moc nefungovalo. Vole. Já se obávám, já příště vám to vynahradím. Ježišmarja. Je to velice romantické, ale máte hezké veškeré přednosti, já vím, ale... Já jsem byla nejsem ve formě. Já už jsem dlouho netrénoval. Na mě musíte pomalu, zatím jenom romantickou večeři, to bude stačit. Budeme. No, co děláte? Ne, to bolí, tohle. Ty mě natáhli úplně. Oh, be careful what you wish for, Ethan Winters. Ježišma, co mi teď budete dělat tady? Já jsem natažený jak králík, to. Tak teď nevím co. Musím se bát, že ještě něco začnou, ještě ušli pryč. No a co teďko? Co mám dělat? Jak trhnout s tím? Zkusím se nějak přitáhnout, nebo to bolí? Jsem zapíchlej. Moje ručičky. Ty vole. Já si to poleju, to bude dezinfekcí, to bude pálit, ty vole. Ty vole, taková díra tam. Sakra. Ty vole, jsem dopad tohle, že jsem sem lezl, ty vole. Zase jsem si říkám pěkný ženský, ty vole. Bude nějaký to party. Takhle to dopadlo, ty vole. Už na ně kašu. No a teď kam se schovám, ty vole. Ještě najdou, ty vole. Jsem mě tam pověsil jako králíka. Nic tam není. Zkusíme ten paklíč použít, hele. To by mohlo fungovat. No, co? No to jsou dobrý náboje, no to se bude hodit, to se šikne, tam toho není. Budeme muset tím krmem. Ještě zkusím tyhle, no to je zavřený, to nejde. Vezmu to přes ten krb.
To zvládnem. Tady se schovám aspoň, tady mě nenajdou. Můžu si to zavřít, to už asi nejde. Jdem pryč. Tyhle nějaký potkan tam. Hele, Ježíšek asi, že jo? Hele, ona má prsten, se mi líbí, s rubínem. Jo, to je s vokem dokonce. Takže jo, ale tam můžu projít. Protáhneme si, já zatáhnu břicho, potom zvládnem. Pařan. Pařan Michal 333 daroval 20 korun českých přes Superchat. Rudo, teď si mě tak rozesmál. Dobrou všem. Dobrou, dobrou, nic. Ty vole. On ho nemá. On není vybaven. No to je blbý. To možná udělat ty ženský, jo. Oni jsou v domě divný. Uchylačky. Zkusíme jít tudy. To je nějaká hádanka. Dvě prsa. Taky dvě prsa. Dvě prsa. Dvě prsa. No tak to nevím teda. To je těžký, když mají všichni dvě prsa. A nahoře? Aha, sem se musí dosadit v obliče. Mám chybí holky ksicht. To jsem si nevšiml, já koukal úplně na jiný detaily. Ten obličej mě vůbec nezajímal. No já mám nějaký ty ksichty seženu. Zkusím. Hele, obchodník. Zdravím. We meet again. Duke, why are you here? Co tady děláš? There's coin to be made. Jsi se sem přistěhoval, jo. And have you found your daughter? Kolik máš takhle zákazníků za den? Moc ne, víš, asi. Jenom mě. She is truly here. The lady of the castle would have kept little Rose in her pocket. A nebereš to zboží, když se nemůžeš hejbat ani. Domitresk? The very same. Why don't you take a look? To sem vždycky někdo nosí, víš, na prodej. And speaking of looking, care to make a purchase? No já se podívám, co máš na pice. Koupím si. Bo ti něco prodám možná. Já tady něco měl na prodej. Prodáme všechny voloviny. Hele, za 5500. To už je dobrý. A co bych si koupil to? Něco vylepšení. Kolik mám? 7? No to už bych mohl. Teď si můžu něco vylepšit. Asi tu obyčinu. Power. Bude udělat asi větší zranění, co bude dělat. Kapacita nábojů, to je taky pěkný. Zkusíme tohle, power. Bude dělat větší zranění. Upgradenem to. One moment, please. Tak jo. Díky. No a my jsme si tam do té zbraně rovnou přidělali, vidíte, to byly ty zdarma, co jsem koupil. My tu zbraň máme vylepšenou totiž. My tam máme nějaký jako zaměřováček. A tady taky. Něco tam máme. Na obou zbraní jsme si tam přidělali nějakou ptákovinu. Nevím, jestli to má nějaký efekt. A můžeme se podívat. Nevidím to tam. Vypadá obyčejně teda. A ta druhá... To je taky. Já mám pocit, že to je nějaká jenom vizuální, že se tam jako pak visí něco. A to se dá zapnout a vypnout v nastavení. Vím, že jsem něco takového tam měl, když jsem to hrál poprvé. A akorát mi to šlo na nervy, tak jsem si to vypnul. To je jenom taková vizuální blbost. Já to savenu.
Kouknu, kolik máme hodin, že bych vám dal hlasovačku, abyste to ohodnotili. Jak dlouho to už hraju? Hodinu 15, to není za stolej. Romantika, ty budeš pádlovat kanoji a já pít víno a spíklat si. No. Je vás tady dost ještě. To ještě budu chvíli hrát teda. Ale hlasovačku vám už dám teda. Můžete klidně ohodnotit. Vykřičník Bote Mezera a číslo je to zdarma. 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Posílám vám pravidla do chatu, kdo to nezná. Tak, můžete hodnotit, hlasovat. Dáme pak tomu razítku a známku. Co si ty brýle taky narovnám. Tak, čičku, pouhou ručičku. Ty vole, ty prsty. No, úplně. A hojí se to. Za měsíc to bude už cajku. Co dělá, ty svědí, ty máš ta semnici nebo nějaký ty červy, jak jsem říkal. Roupy máš. Jdem po schodech. Tady taky můžu, já jdu po schodech. Nemůžu. Budeme zkoušet různé dveře. No. Jsme si otevřeli. Tady jak jsem přišel, tam byla ještě možnost jít ještě i někam jinam, si pamatuju. Že jo? Počkej. No. Tak ten výtah fungovat nebude. Ten prostě nejde. Tak se ještě tudyhle. Uděláme rekonstrukci událostí. Tady. Já jsem šel dolů a říkal jsem si, ještě by mě zajímalo sem. Kam to vede? No a to vede sem, ale tam jsem se nemohl dostat, to byl zamklý z druhé strany. Teď jsem si to otevřel. Teď vlastně můžu. Tak já to vezmu teď zase dolů. No tady naproti tyhle. Půjdou? Půjdou. Asi to správný. Ale zase tam vidím něco. Zase je to ten. Fragment krystalový. Už druhej. To někam dosadíme potom. Jsem se zase dostal zpátky, tady jsem se schoval přece. Zase se tam vlezeme asi. Tohle nepůjde otevřít. To je jasný. A ono to jde otevřít. To jde. To bliká. Když to bliká, tak to asi není. No, zatím to necháme být. Já nechci potkat tu madam. Ona by mě zase to znásilnila. Vypadala, že má ráda zajíčky.
už jsem se tam koukal, minule. Musíme do toho krbu, to je jasný. Nějakým způsobem. Proč to bliká? To nepojmu. To asi nejde teďko. Když se k tomu přiblížím, tak se to rozbliká. Myslím si, že to znamená, že ne. Tak můžeme jít nahoru ještě, tam jsem nešel. A už jsem to všude dole prozkoumal, tak pojďme nahoru. Hezké lustr, co? To by se mi, to kdybych tady měl, tak mám jenom lustr. To už by se mi nic nevyšlo. By zabral celou místnost. Na výšku i na šířku. Wine room. Tady si dáme vínečko. To je vinný sáliček. Jaký dobrý ročník by to chtělo. To mám něco a já nemám. Tam se něco dává. Tam se dává flaška vína totiž. To je jasný. To je stojánek na vínu. Já nemám to víno. Až ho seženu, tak ho tam vložím. Tam asi tyhle flašky nepůjdou. To jsou obyčejné. To je nějaký special víno. Nějaký dobrý ročník. Tak doleva, či doprava. Baboráč. Zkusíme jít na tu stranu. Tady doma, ne? Půjde to rozbít? Ty vole, oni jdou rozbíjet. Hele. Že tam mám dát ty oči, nebo co? Ty krystaly, co jsem našel. Nemám je. Nemám. A něco, jo, to v oko. Kde jsem ho našel? To byl ten prsten. Já už vím. Já si musím zajít do inventáře. To vypadá, ona má ty oči stejný totiž. Jako byl ten prsten s tím okem, to tak stejná zornička. Najdeme si ten prsten. Tady. Prohlídeme si ho. No, je to stejný oko. Tak, jsme to oko oddělali. No, hezký oko. Co můžeme přitáhnout? Jak se to přitahuje? Ty vole. Co to přitahovat? Nevím. Já to pardím asi. Na jiný předmět ještě, tak se takhle kouknu, no, je to oko, no. Kašlem na to. Jdu ti ho tam dosadit, prosím tě. To je hezký, no. Tady. Tak. Máš očičko. Ježišmarja. Zase mouchy. Fuj, jděte pryč. Aby se tu nezmotnila zase ta bláznivá, tyhle. Kde jsou mouchy, tam je ona. Už je to tak, tyhle. Já jdu pryč. Já učíkám. Nemám klíč.
vole, zavřít dveře. Někam se schovat. Pod stůl. To nejde. Tady, rozbijeme tohle. Nebo ho. Nechce dolů. Se propadit někam. Dobrý. Tady mě nenajde na chvíli. Za chvíli. Za chvíli tady bude zase. Získal jsem čas. Taký šrot, to budu potřebovat si k výrobě. Nebo to můžu prodat tomu obchodníku. Třeba najdeme tady tu flašku vína, kterou potřebujeme. Ten dobrý ročník. Je ten madame tohle. To bude ona, tyhle. Dimitri, nebo jak ona se jmenuje? Ušla pryč, tyhle. Náboj. Se pouštěla něco na gramofonu. Má ráda vinylové desky. To máme sympatie na druhou stranu. Třeba se ještě zkamarádím. Prachy. Díky. Kdo jsou boží bojovníci? Tady je bojovníků, to je jak za Žižky. Co tady? Mám províct? On to zatáhnul. No co střelí? To nevypadá. Já mám zapálit ten zbytek, ty dva ještě. Já mám oheň. Možná, že to mám zapálit. Možná to mám rozhýbat. Když to rozhýbám z jedné strany na druhou, tak se to zapálí. To víš, jo, hele. Rozhýbeme to. Nevím. No, asi to nebude fungovat. No, se nerozhýbe. Co tady je? Truth in light. Víra je ve světle. Asi bych to přeložil. Asi to je správně. Looks like that'll swing with some force. Třejme do toho. Jo, takhle. Takhle to rozhýbu. Kulkou. Tak takhle. Ale zapálilo se to. Skvělé. Teď ještě tu druhou. Dobrý. Co nám to rozevřelo? Oh. Sundejte meč, ty vole. Nenatahuj to na mě. Tak v tom VR-ku, ty vole, doma je úplně, mám pocit, že se toho můžu dotknout. Špičatý to je. To jsme dostali se do nějaký celý vězenský asi. Vypadá to tak. To je pas cudnosti. Takhle vypadá pas cudnosti. Nějaká krev tam je nebo co?
potřebuje to. Tam někdo prošel. Co to je tady pro vyšený lidi? Samý jména tam jsou. Tady měli kuchynku, ale to je hezký umyvadlo, tak tohle to bylo asi VIP lože, tohle. Vypadá to tak. Měli soukromí, že tady mají parafy, to pak jsem říkal. Ježiš. Má mi to spadlo na hlavu. Co jsem zase našel? Ale kdo má PlayStation VR jedničku? Dřív to nešlo, ale možná, že to Bethesda umožnila. Ty mody do PlayStation VR 1. Bez Skyrimu. Mě by zajímalo, jestli Skyrim jednička se dá na PlayStation VR hrát s češtinou. Tady pařan, který by mi dal odpověď. Tady jsem si připomněl Skyrim, že to jsou taky takový. Že bych si to docela rád zahrál, kdyby to potom třeba vyšlo pro dvojku. A zajímalo by mě, jestli by tam ta čeština šla. Ježišmarja. Tak tu druhou bouchačku. Už je hryžou. Mě zabijou. Ty vole. To je blbý tady, tak brokovnici ještě. To nemám zase natáhnout. Já nemám náboje. To je na hovno tady s těma nábojema. Já nemám žádný náboje. To musím natáhnout a otočit. Ježiš. No hele, ty vole. To je blbý, to nestíháte vůbec s tou zbraní nic dělat. No už jsem je sundal, to. Jako nabíjet zbraň, když na vás jdou. Jako je to zpomalenější pro to VR. Mysleli na to, že s tím máte víc práce, že jo. Ale stejně. Tak teď se potřebuji polít ruku. Jak to je? Takhle roztáhnout kabát. Ten druhej. Ne, takhle. Vytáhnu lékárničku někde. Já si ji mám. Tak polít. Jo, ještě podělat to. Takhle, odšpuntovat. A teď. Dobrý. Měl bych být uzdraven. Já si musím všechny zbraně připravit. Kdyby na mě šli, abych to měl nabitý. A ta zbraň je taky odkryla. Druhá zbraň. Taky připravit. Ježiš. Pařan Warrior hraje daroval 20 korun českých Pařane, přes díky. Superchat. Ahoj, jak se máš? Dobře, díky. Je to tady nebezpečný. Snažím se přežít. Jak to jde?
to tady zase rozseknem. Tam to vede, to už vede asi pryč. Já se podívám za chvíli, já to ještě omrknu. To je stejný, to vede furt stejně. Tady. Ne. Ty vole, tady se někdo plazí. Prdele. No, 4 rány, to je. Škoda každý, která padne vedle, že jo? Nepadli vedle, trefil jsem se. Tohle musím podlíct. Podlezeme to rovnou, asi jo. Já už chci pryč odsaď. To nejde, to je. Asi tam nepadá, no. To nejde. Tak jdeme tudy. Zase připravím bouchačku. Mám tam ještě nějaký náboj. A to zatím nechám. Tak to nejde zničit, tam jedna. Už. Co se plazí, to někdo. Je, tady jich je. Tak to abych se rovnou tak rychle vytáhnout, ty vole. Já to stihnu. Dobrý, ty vole. Kolik tam mám? 3 jenom. Ty vole. Kde jsou náboje další? Ty vole. Jau, bouchla mě. Co se nabil blbou bouchačku? Dobrý, mám to. Něco jsem získal, nějaký náhradelný krimus. Ještě něco tady, jak se brání z nich? Šance není. Zase ta hudba. Tady ještě někdo je, no. To pojď, pojď si pro mě. Tak, tady máš. Tak a tohle rozseknu. Jak to vypadá s naší bouchačkou? Nic. Tak. Tady myslím zase... Ne, to se nedostal. Tady. Nemám pak klíč, nedostanu se. Musíme najít pak klíč. Ty vole, zdrhat. Budeme učíkat. Kdo uteče, vyhraje. Musí se bojovat nedá. Přední se dá tak akorát utíc. Co nejrychleji. No, já to beru. Rozbít. Vyrvat to. Ježíš, ona už je tady. A tam vidím náboje. Hele, co? Jí vadí světlo, nebo co? Ona nemá ráda světlo. Nebo zima, nebo co ti vadí? To bude mami zabít? Asi jo, tohle tady jsou náboje. Musím ji nalákat do toho. Jau!
Dá se zabít nebo se nedá zabít? Já jdu zase zpátky, ona to nemá ráda totiž. Tohle jí vadí, tohle. Pojď! Ty vole! Já jsem si to asi nenatáhl. Ale dobrý to bylo. Já jsem jí dostal. Získal jsem nějaký fragment z ní. Co ono jí vadilo? Asi ten chlad možná. Chlad jí vadil. Vítr. Ženský jaký nic nevydrží. Já jsem jí dostal. Já jsem na tom životem a špatně asi. Červený to mám. No nic moc. Si vyrobím tady něco. Možná moje tady. Lekárničku. Tak. Spolijeme ručku a bude to dobrý. Tohle. Tak. Odfuntovat. Tady potřebuju tady tohle. No. Už to bude dobrý. Hele, flaška. To je ona. To je ten dobrý ročník, jsem scháněl. Tu tam dáme do toho stojánku. To zase budu moci... Já nemám paklíč. Že mám paklíč, tak s tím nehnu. Třeba paklíč. Součástka. To je do vylepšení zbraně. My jsme si to rovnou tam dali. To je tahle. No. A jak já to udělám? Takhle, kombinace na tohle. Nebo na tohle. Takhle, vložit to do toho. Ne. Takže to tam nejde. Jak se to dělá? To by mělo jít? Už jsem to tam dal. Už to tam je. Jo. Chce to takhle jako nasměrovat a pustit. Teď už to tam mám. A tohle? To nejde dál nikam. To ne, to je nic. To je mina. To je všechno. Jsme to vylepšili, dobrý. Zelený, mám životy, to je fajn. Pařan František Jelínek daroval 2 eura přes superchat. Tu díky. Máš na náboje. Díky. No mám jich zatím dost, ale až budu potřeba, koupím si. Díky. Hele, to je ono. To je paklíč, to potřebuju. Mám paklíč. Otevřeme si to. Takhle je moc šikovně. No, ale nějak se mi to nezlomí. No. Dobrý? Dobrý. Dobrý. Co chud jsem získal? Jo, tam to, co jsem získal, tu relikvi, jak jsem ji zabil, to jde prodat, za to jsou velký prachy. To prodám tomu obchodníkovi. Díky tomu se budu vylepšovat. To bych chtěl jít za tím tlusochem. A máme tu flašku vína, to je zase taky důležitý.
tohle nepomůže. Ta flaška není sem. Tato vezmem tudy. No super. Kde je ten tlušok? Ten je jiný. Musím se jít dolů. Jdeme za ním. Ten je tady. Welcome. You're sure to find. Mám pro tebe luxusní zbožíčko, hele. To budeš mít radost. Jsem zvědav, kolik mi za to nabídneš. Hele, koukej na to, co mám, ty vole. Krystal fragment 2000 to má cenu. Za 2000 to je, no. To je pěkný. A je to prodaný. Potom máme tady torzo krystal. Za 5000 prodám. Už mám 13 000. Tady se nám vždycky ukazuje. Andělíčka, prodáme. Andělíčku, buď strážničku. A tohle to taky nechci. Jaká ty vole. Co tady? Medkit, to si nechám. Tohle si nechám, to si nechám. To má cenu 16 000, tahle ta pistole. Byl blázený prodat. I když ty prachy jsou pěkný. Tak. Vylepšování. Teď máme dost prachu, můžeme vylepšit všechno. Tohle chci. Tohle chci. Kapacitu. No, ještě mám 11 000, dobrý. Tak, brokovnici, nemám náboje, musím u něj koupit. Power, zlepšíme. No, a kapacita 6 000, na to už nemám, tyho. To jsem možná měl tu kapacitu. Všechno, to už nejsou peníze. Já si koupím ještě náboj do brokovnice, počkej. To ono, to je drahý, na to nemám. To budou tyhle. Shotgun, jo. Koupil jsem to, nekoupil, musím takhle. A víc už kupovat nebudu. Asi. Tohle je nějaký vylepšení do zbraně. Asi pro větší stabilitu. 8 000, to stojí, to je drahý. Tak zatím stačí. Díky. Počkej, tak já vyzkouším, jestli mám tam tu náboj do brokovnice. Já bych mi nic můžeš. No, to si tak pomalu dávám. Tak, jak tam můžu dát víc vlastně? Kolik se mi jich tam vyjde? 13, jo. Ty vole, kolik já to budu dělat. To naládujeme úplně. Teď píšou 10, jo. Už to nejde. Jenom 5, jo. Už to nejde, na 5 to je. A teď to ještě musím natáhnout, ne? Tady někde. Takhle. No je připravená. To bude dobrá. To bude fajn. A tahle, ta má dost. A tahle, ta taky má. Tak dobrý, tak jsem připraven. Já si to uložím na příště, abych byl ready. Tady to uložíme. Dáme si to třeba na novej save. No, kontrola. A raději přepíšeme i tady. Jistota je jistota. Tak, to je všechno, dámy a pánové. Já se jdu k vám podívat. Kolik vás tady zůstalo? Jo, to je vás stovka skoro. Vy nechcete jít spát, je tě půlnoc. Já už jdu teda, já už jsem kapu. Ale užil jsem si to skvěle teda. Tak. Dáme si tady. Takže to byl druhý gameplay. A vaše hlasování dopadlo následovně. Jeden byl pro jednu, dva byly pro dvě a 10 z vás pro 3.
Získala to maximální počet pařanských hvězd teda. Líbilo se. Já jsem si to užil teda. Je to mega. Je to úplně daleko lepší, než to hra bez VR. Teda. Tak je to tam. Uděláme si miniaturu ještě nějakou. A to stačí. Já jdu děkovat. Se potřebuji vyspat na zítra, máme té Red Dead Redemption, budeme rozdávat aktualizaci naší češtiny. Jo. Takže tak. Tak děkuju bronzovým členům za jejich podporu, výše vypsaný všechny. Já si to musím vytisknout, takhle já to nejsem schopen pořádně přečíst. Ale děkuju jim. Děkuji Silverům stříbrným, Petr Porchus, Jirka CZ, 2K, Daniela Kalická, Martin Seidl, Patrik Polívka, Jakub Macek, Andule, Michal Pařan, Big Francis, Milan Pecha, Pavel 1312, Michal 333, Adamisko 75, Martin Miller, Rimi, 16 Corps, Pomelo Box, Nuki CZ, Martin Elhota, Domcar 19, Radek Hocký, Rarák a Jirka Hájek. Jsou stříbrňáci, díky za vaši podporu a děkuju Goldům za tým Strider.cz. Mrkněte se na jeho YouTube kanál, dělá cestovní vlogy. Petr Schiller doporučuje na YouTube svou tetu. Eva Karlin hraje tam na kytaru. Dále děkuju za tému Markovi Schneiderovi, Arnimu Rimrovi, Nervoxovi, Spirit Furovi a Romanovi. To všechno za tý pařaní Gold. A speciální poděkování patří a jinak světlost už byla dobrá, že jo, jsme to vyladili. Já myslím, že jo, že teď to bylo už koukatelný. Děkuju Četařovi, Michalovi 333, Warrior hraje a František Jelínek, díky. Pak tu máme followery na Twitchi, Hades.cz a nový veřejný odběr na YouTube dal. Adrianus Decimus, Water 203, Napoleon 1102, Boris Vajči, Venda Černý, Josef Martiš, Sauron Žijel a Roman Eria. Díky. Máte za to 20 paskojnů za veřejný odběr. Tak, a to je všechno. Mějte se krásně. Přeju hezký zbytek víkendu. Odpočiňte si. A na viděnou. Zdař a pás.